Takže čus lidi, já vás tady vítám u mýho let's playe, je to druhý díl, tamten, já se omlouvám za to světlo, doufám, že z toho aspoň něco uvidíte a vůbec nevím, jaký to jsou ohlasy, jen jsem se chvilku koukl na to video, jak to vypadá, ale hned už teď natáčet ten druhý díl pro vás, ten na těch tří hvězdičkách a tam mám jakože, oni jsou tam takhle ty zbraně, já vám to teď tady ukážu. No a já tam mám prostě, oni jsou tam, jakože je tam M1 a to je jakože úplně hrozně dobrý vylepšení a já tam mám u dvou zbraní. U tohle plamenometu takhle, tady, já ho vám dám sem na ten tank, abyste to viděli, no takhle. A nebo tady Isida a to je takový blesk a ten je fakt dobrý. To stála fakt hodně, takže já si asi dám tu Isidu možná. No, dám si ji a jdeme na to, no. Mám radši Rio. Oh, tak to bude sranda. A oni mají takovouhle dobrou zbraň, no tak to jsme asi v řiti, jako. Protože oni mají nejlepší zbraň, co tam je. A ještě M1. Já mám druhou nejlepší zbraň, co tam je M1, ale fakt ne takovou tuhle nejlepší. A my jsme jeden na jednoho, tak to bude sranda, lidi. Ej, já ho dal, lidi, děláte si srandu? Já ho dal. Kde se objevil? Jož tamhle dole, tak to je v pořádku. Ale jede sem. Máme probléma, lidi. Oh my god. No tak to jsem schytal. Ale já se nevzdám. Rozumíš mi ty hovátko? Já se nevzdám. To co si jako mě myslí, že jsi nějaký blbec? Já se fakt nevzdám, lidi. Jo, nevadí vám to ve zvuku? Mě to docela bavilo, jako. Jsem do toho mohl v klidu mluvit. Hele, já to budu dávat bez zvuku, lidi. Prostě mě to tak víc baví, vy mě budete víc slyšet. Ani není potřeba zvuk, protože tam nikdo nic nepovídá, akorát tam je ty výstřely do toho zvuku. Takže já myslím, že to je docela nepotřebný. Ale... A jsme mrtví. La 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 la. Bu, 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 bu. Já ho zabiju, to je takový hajzl. Oh oh. Ne, ne, lidi, to je strašný hajzl. Já jdu na jinou mapu. No, blá, blá. Nemáme tu nějaký kamarády. Můj kámoš tu je jeden. Tak já jdu za ním. Můj ze třídy je zrovna, hele. A žádný kraviny nechci. Je, já musím jít proti němu, ne, dobrý. Tak už se někam dej, ty. Už někde je. Ej, borec, tak já jdu s ním, že jo. Tak jdem. On mi bude tam psát, si tady je chat takhle vždycky dole,
tak tam mi bude asi psát třeba čau Hany, jo. Tak se nedivte. On se mnou chodí do třídy. Kde jsi? Kde? Ho, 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 to je asi on. Na co? On si koupil tuhle zbraň. Ho, ho, ne, ne, já nechci dolů. Uf, borec Hany. Kde jsi, kámo? Že... O, o, no, seš mrtvej. La, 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 la. On má Smokyho M1. Ho, toho nemám, toho nemám, toho nemám. Zrovna toho ne. Mám dvě zbraně. Ale tuhle zrovna ne, co má on. On má o jednu úroveň větší než já, ale... Toho Smokyho já si ho taky budu kupovat lidi, takže se nebojte. Už mi na něj moc peněz nechybí, no i když asi hodně docela. Spadneme dolů, spadneme dolů. Lidi mohou spadnout dolů, úplně. Jedem. Uá, lidi, jsme v černý díře. A černá díra. A jsme mrtví. Uá, to ne. O, máme ráno, hurá, jubi, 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 já, já, já. Možná si někdy říkáte, že jsem trošku takový máklej. Ono někdy, jo. Ne, ne, dolů, ne, dolů, ne, proč lidi, ne, já nechci, já. Ach, jo. O, o, a ne, proč si mě zabíjel ty zemetku? No i když aspoň mi pomohl, nemuseli jsme tak dlouho čekat, co lidi? Hm? Oh my god, to je jedeme dolů! Oh, prosím, spadni dobře! Jas. Jsem viděl jedno video a TV Twix takový a tam bylo, tady, jak tam představovali ty šleny z TV Twix, ne? A teď tam Kirill tam byl a pej sisos a teď teda Kirill. To jste asi taky možná mohli vidět, ale ono už je to docela starý, ale je to prostě... A hele, za mnou je můj kamarád, nazdar Víťo, čus. No jo, au, teď jsem to schytal. Sisos. To mi přijde docela slušně hustý. Jo. Ten trend, ten trend, ten trend, ten trend, ten trend, ten trend, ne? Ne? Ne, dobře, tak ne. Tak to byl jumping. Ho, tebe si podám. Ježíš, jo, já jsem na něm. Jo, to vypadá, jak když ho... Nic. Ne, neschazuj mě, ne, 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 on mě odstřelí, po, ne, a netrefil, netrefil, ale já tebe trefil, no, no, proč dolů nechci, jo, to, borec. Hele, ty, no, ne, zase černá díra, ne, proč, ale mě tato trať nebaví, takže sorry kamaráde, ale já jdu pryč. A jde mě kam jinam, hele, kdo je tady, kdo je tady? A, aha, on taky šel pryč, a tak jdem za ním, tohle teda mě strašně baví. Oh my god! Vy si asi myslíte, že jsem blbej, viď? Že jsem úplně máklej kr... Oh my god! Ha, nezabil si mě, nezabil si mě. Ten mě asi dodělá. Jo. Hej, my jsme předposlední. Poslední to ne. Proč? Nic. Jdeme. Ahoj, kámo. Možná jste si všimli, na téhle zbraně je dobrý, že vy, když jste někým z týmu, tak mu můžete doplňovat životy.
tím, že když je to modrý, tak je to váš z týmu a vy mu doplňujete životy. Když je to oranžový, tak je to jejich a vy ho zabijete, jo? No, teď zabili oni mě. Tak nic. O ne, ne, on mě zase chce zabít, ten mě zabil už dvakrát. Já se ho normálně bojím, toho sisosa. Jo, pojď, chceš na férovku? Ale na férovku, říkám. Než ho budeš dělat srabárny. Nedělej furt ty srabárny, a pojď na férovku, ty vol. Co děláš, ty blbe? Ty jsi blbec, viď? Ne. Vem to, yes. To jsou blbové, ale doopravdy, on je vodybije jeden blbej tunder. Ha, jeď, ještě jeď, a ne. Jeď. A ne. Nesmí mě trefit. Co děláš, ty mě trefuješ a proč? Za to jsi mrtvé. Hoj, co děláte, vy legračeňáci? Ježišmarja. Já se na ně vykakám. Oh my god, jsi mrtvý. Ježiš. 5-1. Děláte si srandu? No tady je nějaký plamenomet M1, já mám lepší věc. Víte, no, já mám lepší věc. Tak nic. On ho měl vytuněnej. Hele, teď už si tě podám, chápeš to? Ne, to děláš za srabárny, ježiš, mě se to nějak točí furt. Kdo, ať ho můžu zabít? Co? To byl on, on mě zabil, to ne! Ne, proč? To ne. Ach jo, a ne. Ať jedem. A ne, nesmíš mě zabít, chápeš to, ty legračňáku? A ne, zase tenhle toho nesnáším. Jo, já ho dám, jo. Ne, proč? Jo. To jsi ty srabe, viď? No, jsem mu. Ne, už zase to vzal někdo, já se z toho podělám. Nebudu mluvit prostě na svém kanále. Dívají se na to i menší děti. I moje rodiče. A nedá, já tě zabiju.
takový džábelský smích. Ne, ale v hororech já nesnáším, když je tam dětský smích, to pak je vždycky něco strašného. Jo, šmrtvej se, šmrtvej se, šmrtvej, haaa, já taky. No nic, no takže hrajeme dál. No tak asi dohrajeme tuhle trať a já ukončím tento let's play. Protože za 5 minut, tak to je tak přesně správná chvíle. Aha, ne, zase já, proč? Jsme druhý, ej, tak to jsme hustý hovna. Po, hovu, já tak po, ty slovíčko, ježišmarja, to je strašný. Proč jsem vybouch? To je strašlivý fakt. To nechápu, proč jsem bouchnul, no co? Kdo mi poradí? Žebyšaft? Co? Jo? Asi jo. Tak jeď, ne? No dobrý, už jedeš. Ne, nepřevrát se a jeď, kámo. Dobře, dobře já, ej, to jsem borec, co? Já udělal vlajku, to je hustý, co? Já jsem borec, co? Já udělal vlajku, to je hustý, co? Na, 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 na. Ježiš, oni jsou fakt tak tupí. Ne, to ne, to ne. Na, na. Sorry, lidi, kdo mě sledujete, tak už asi víte, že mám angínu, ale jsem se trošku moc rozjel, jako. Tady sadím u kompu, to bych neměl. No, to bych neměl. Já bych měl ležet v postýlce a cucat si paleček. Víte, ale už mě to nebaví. No, už mě to nebavilo, tak jsem si šel zahrát a točit videa mě totiž baví hodně. Takže to mě baví a aspoň jich můžu vydat víc. Když mám tu angínu, je to taky k něčemu dobrý. A nikomu to neříkejte. Pšt! Zahoďte klíčky od pusinky, ale nejdřív si je zamknete. Ano. Nazdar, babci. Oh. Tak jsem to moc nedal. No, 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 no. Ježiš, na, turu. Oh my god, oni mě zabili, to je v něčem, ach jo, co je strašný. A náš let's play se pomalu chýlí ke konci, lidi. Jak se vám to líbí? Já bych ještě natáčel. Mě to baví. Mě prostě neskutečně baví dát videa. To je taková strašná sranda prostě. Si popovídám s kamerou, no. A je to prostě super. No jo. Dobrý časy, když je angína. Ty antibiotika mě štvou sice, ale... Zase je dobrý, že si můžu natočit videa, jo, hurraj. Na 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 na, bam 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 bam, nim pidi.
rom po rom pom, piri dom pom, pom, ho ho li pini, ana shake it, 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 ana shake it. No, no, my jsme upadli, to je špatné. Moc špatné, moc špatné. My jsme druhý, to je zase moc dobré, moc dobré. O, můj kamarád si změnil plamenomet M1. Co ty tady děláš, já tě zabiju do dna, zabiju do dna. A teď by se hodila nějaká zbraň na dálku. Zabijte ho někdo. Prosím, jo, dobré ty. To už nestihnu vzít vlajku, ještě jí kapurnout. No tak, je to tam. Tak. Takže tímto náš let's play z druhý díl končí. Doufám, že se vám video líbilo, já se s vámi loučím a ahoj!